A tetičko, co na to říkáte? Já myslím, že mě nechcete napít něco. Já vám... To je kamera, to není... Tak co na to říkáte, na ty hory tady v Moravské Nové Vsi? Však jsou pěkné, ne? Takže... Úpisaně to. Vzpomínáte si aj na hory, když jste byli mladší, jaké to, jak, jaká to byla atmosféra? Já jsem se natancovala. A s tanečníkama nejen s domácíma, i přespolníma? Aj přespolníma. Já jsem i aj frajířů, ba přespolní. A s kama, to řekněte, prozraďte to. Odkud jezdili senka? A proč vám to mám říkat? No tak to bude na památku, to bude na věčné časy. A z Bojanovice, z Hrušeka, z Týnca, A jaké jsou hory ty dnešní a v té době, jak jste byla vy aktivní? Tanečnice, zpěvačka, hodarka. Bylo to lepší nebo nebylo? Ale je to také stejné. V Čil chodí ještě jináč oblečené, takové moc naširoko. My jsme chodili, neměli jsme tolik kasanic, no. A proč to je? Proč to tak? Proč si myslíte, proč to tak je hodně, aby měli hodně kasanic? No je to pěkné, lubí se mě to. Je to pěknější, ale nebylo to spíš takto. Nebylo to spíš takové množství těch kastanic? Nebývalo to tak moc? Trochu méně, už jsme byli. Nebyli jsme tak široké. No. A trošku delší ty sukně jsme měli. A jak se jmenujete, tetičko? Nešporová. No, tak mám dojdu zítra. Já jsem domluvený, že dojdu za vama zítra vás navštívit. Až bude klid, povykládáme si. Děkuju. Nejsem na to zvědavá. Ale zítra dojdu. U nás byli ve čtvrtek televize Nova. Matko, televize Nova, to je nejhorší televize, která je v České republice. No však už mě to ani nebavilo. Ale hornářská televize je jediná. Hodiny a fotili tam furt a už... A dali vám aj honorár nějaký za to? Nic. Se nesmíli, že mě měli zaplatit. No. Já vám také nedám nic, ale bude to schované tady. To bude u vás. Já to nedám nikde do televize Nova. Bude to na obecním radě nebo u toho slováckého kružku. To ale je lepší. Já o to ani nestojím. Ale, ani je, o to ale já o to stojím. Tak děkuju. Zítra dojdu. Zítra dojdu. Zítra dojdu.